ať žije Ostrava. Novoročním projevem starosty Ostravy Jihu a českou hymnou započalo tradiční přivítání nového roku v nejlidnatějším ostravském obvodu. Já jsem rád, že přišli lidé přivítat rok 2026, do kterého my všichni vkládáme tu naději, že bude nejlepším rokem v našich životech. Takže pochopitelně pevné zdraví, pohodu, radost ze života a skvělý život na jihu. Následovalo to, na co všichni čekali. Největší ohňostroj v celém kraji, tradičně na kruhovém objezdu v Hrabůvce. Konal se i přes mrazivé větrné počasí i novelu zákona o pyrotechnice. Ostrava jí má to štěstí, že regulace se ho netýkají, a to na tradičním místě na rondu v Hrabůvce. Budeme mít 20-minutový tradiční pyrotechnický ohňostroj, budeme mít 4 plošiny, z kterých budou ohňopády. Odpálíme 1500 kg pyrotechniky. Největší novoroční ohňostroj v kraji si přijeli prohlédnout stovky lidí zblízka i daleka. Mně se ten ohňostroj hodně líbil a mně se líbily ty barvy, jak tam byly. Já jsem z Jablunkova. Bydlíme tady kousek v Zabřehu a jako nechodíme pravidelně, ale dneska se nám to moc líbilo. Nový rok přivítali občané Ostravy Jihu také vesele a tanečně, a to na náměstí Ostrava Jih. Programem už od 3 hodin.